you made it. Thank you.
Tak to je skvělé, hrdina už může sesílat Spider-Minds může sesílat, tak to je tedy vynikající. Nějaké si sešlem, co říkáte? Jenom kouknu, jak je, ne, počkat, nemůže přijat ještě nějaké body, aha. Tak to je dobře, takže k jeho botovi přijám ještě bot a tady je pak to bylo inventory, jo. Inventář, takže jdeme identifikovat boty. A boty, to je třeba dexterity na ty boty. A tady na to. Dexterity 18. A když to přijá, tak mám se, dobrý. Je tu dexterity hrdinu vězdejším. Já to tady všechno tam na tu věc, jako jsem potřeboval na ty, jak je tam v té bedně. Tak hrňa, říkám si, po nějaká nás hudu strašně. Takže, to může vypadat tak krásně hudu strašně, ale fakt je, že naházím věci k Petovi. Tak. A jinak vás tady zdravím, vážení diváci. Razdier má zdraví. Jsem já, Razdier. Zdravím a jdeme tedy zase pokračovat ve hře Torchlight 2. Rameno to nasadím, jsou ramena, tedy chráníš ramen, tomu nenasazuji ramena, že bych mu nasazoval ramena. Kam se mu zase podělit ty boty, tak on ty boty měl a pak mu zase nějak zmizel nebo co? Tak to je pro mě teda nepochopitelné. To mě štve. Mezi boty. Tomu nasadí boty a oni mu zase zmizeli. No, tak. A tady ty věci už by teda hrdina rozhodně potřeboval. Nějakou lepší výbavu. Takže se mu takhle nějakou zpřístupnit. No. Půjdu nějakou nakoupit do města. Ale tak, až potom, tak. Takže ho zbavím ještě ty zbytečné zátěže. A fakt je tedy, že tady trošku si řadím, jaké boty by bylo lepší. Takže to mám, a jo, takhle, tady jsou přístupné dřív. Třeba tyhle. Potřebují nějakou vitalitu a to zatím nechtěl přijám. No, tak navíc jsou moc lepší. A tady ta ramena. Hele, on je zase sundal ta ramena. Jak to, že má zase dole? Teď ta ramena už měla nasazená. Proč je sundal? Potom dám zatím tahle. To by měla aspoň nějaká. To se tady dějí divy, absolutně nechápu. No, to je dobrý sen, nechápu, proč to padlo, co mu museli snížit. Prostě nějaký staty a tak asi to spadlo kvůli tomu, že jsem tady přezval ty věci a když se ty ostaty tady nějak změnily. Takže kvůli tomu, jo, tady třeba tady ta vitalita a tak to je kvůli tomu jasně, v pohodě. Takže jsem mu dával první vitalitu a kvůli tomu ta ramena nemůže nosit. No, no jo, dobrý, fajn, chápu, plně, chápu. Takže pojďte se mnou s Razdierem a se Sněženkou, to je tady ten tvoreček právě, to je jinak pet, který ve hře Torchlight 2 hrdinu doprovází, tři každého, ale v podstatě jsem si nastavoval Sněženku, to je pet hrdiny Razdier, to je právě tady ta postava. A tak tady. Jdeme tady hezky, tudy, tak budem. A jedna. A za hvězdičkou jdeme. Cestou, necestou, známou, necestou. No, jak se dostat? Dostat přece, to chci asi nějaký, no? Se musí chtěl dostat přece, obejít nějak. A tady tu bude nějaká přístupová cesta. Tak se tam vydejme. Nějaké urny, tak schválně to skrývají za pokany. A aha,
vynechával portál, tak je tam ten úkol už splněný. Aha, tady. Vlastně Snowfunk, který je Snowfunk, to je absolutně musím zajímat, to bude Breezer. Snowfunk, to je nějaký sněžný dráp snad. Jo, to se musí tady takhle projít a co je to obejít, no jasně, no vlastně, co je to obejít. Tak, když tady celé obejít, tak co jiného, jdeme to tady celé obejít. A... Jo, to je tady tak. Jak na to? Explosion, tohle výbuch. A tak zase nějak zvlášť moc věcí, ze tohle tady nějak moc nevypadlo. Tady jdeme. Pohodě, tak na to se podívat teda znova. Tak jsem si trošku prdnul, tady je ty tečky na mapě. No je právě tam bladě modrá tečka, sněženka a tady tenhle ten plánček, no Regerm, to je ta bílá. Nějak nechápu jednu věc, že ten zuko je, ale splnit ho muset, no a jak to, že jo, to je tam potom tam mimo, potom není mapa tady tam té části, co jsem tam už dokončil, jste to viděli, no a hlavně jde o to, tady dokončit úkol. Tak jdeme dokončovat úkol. Skvělé. Jdeme ten úkol vždycky dokončit. Zničit. Tady ty záterasy nejdou. Tak, dovnitř. Tady je jakýsi úžasný otravný zrůdík. Zrůďák. Ale to je tak silný, Truhla. Tady nějak nevím, zjistila, byla jakási živá. No tak... Takhle zničí příšeru, co já nevím, zničí rozsekat, ale... Pravnou hrůznou příšeru. Rudička nepříjemná, pravda. Pedli vůny, no ale... To se nejde. Přichází nějaké další příšerky, že tady Torchlight už nabral na obrátkách. A... To nechtěl. Truhlu zničit pro věci, no. Tak. A... Nádhera, takže jdeme zničit tu příšeráka. To nebude těžké, no. Pojde. Bude zničit sama. Akorát jsem tady měl nějaké modré elixíry, takže
tedy na chvilku dejchnu, pojď, pojď, pojď sem, Petík. Jirinko, pojď, pojď si jedničku, no, tak, a tady uděláme, tedy, co jsem chtěl, udělám, co jsem chtěl, tak jsem chtěl, že, tedy, na nákupní lístek napíši tedy, co má Jirinka přinést, takže v pohodě, co, jsou dobrý, a možná bych tady ty mohl vzít, no, když dopoje, tady si života má hrdina, no, tak to doplňuje ještě víc než jo, tak to je v pohodě, tak a teď si Jirinku přinést, tak. A, aha, tak už oprhnu na tu příšeru, přeskočím, vrátím se, až Jirinka přijde. Takže vážení diváci, jsem zase tady, jsem ten ošklivý příšerák, který přišel, nerychlý s náhodě, věděl, že ho chci zničit, se mi připravuji. A tak tedy přišel, to je od něj dneska, a jak přišel, tak skončil. Skončí hned. Jo, tak. Čtyřka, to je ta kouzlička, ten čtyřtek, který jsem tady učil, tak. Takhle tou pětkou zase snad, tady jsou ty robuci, tak. Ikon přišel se svým životem. Tak. A jak to, že tady nemám ty lahvičky? To byly nějaké jiné, které jsem se objednával, a to jsou hranaté, to jsou tady nějaké jiné, dobrý. Ale tak v pohodě jsem to hezky přehodil, tak jak jsem to potřeboval. A jdu si upravit ještě tady to, co to je. Aha, mohu nastavit tady nějaký skill. Ale to je to základní střílení, ne? Nebo není. To je to základní střílení, jo. Takže jsem se tady nastavovat něco trošku jiného a to kouzlo tady ten kanon jsem chtěl dát, no. To je tedy hezké. No. Čup, roboty, no. Tak. No. Hrozné tedy. No, příšera je vyřízená. A co jsem tedy chtěl, bylo to, že tady to přehodím, kůzičko hejst, tady dám ty boty, vybuchující miniboty a jsem to kůzičko hej, tak. No, což to je, hejst, tak dobře, tak to dám kůzičko hejst. Takže dneska je vynikající, dokonalé, úplně výborné, dám jim tam mini, tak. Zajímavá, tak nevím, co to bylo, ale, círka, dobrý, a v pohodě, že bot je tady s námi, a ještě nejdu pryč, tady je cosi cenného. Jsem tady potřeboval. Tak. No, musím tady říct, že miny, které tady hrdina nahází, takže jsou absolutně vynikající. Naprosto se mi líbí. Vybuchne. No, tak. Utekli. Společníci. Takže to nezasáhlo. Ten vybuchující barel. A tady co? To zničím, nejde. Ale krystal se povedl zničit. Krystal nevydržel. A pak asi tady udělám co? Tak tady není záleží, tady nejde prostě. Nejde tady projít a to je tady fakt hrozné. No, tady dolů, tak je. A asi... No tak už půjdu. Už tam není potřeba nic dělat, jdeme pryč.
Tady to je inženýr za podobného hraní, vidíte, jakou má krásnou úžasnou zbroj. Má znaku klíč, maticový, a okolo jakési ozubená kolečka. Faktory bych chtěl, tady tu hvězdičku, dobrý, tak tam jdu prostě. Pohodně, není problém, prostě. Hvězdička tam, se dívejme, hrdina díky kouzlu chodí rychleji, takže je to tady naprosto vynikající kouzlo pro tyto příležitosti, když cestujete po mapě, to je naprosto skvělé. A tak. Urna! Pozoreš to. Ne, jsme chtěli vás za boty, tak to kouzlo, no. Tak boti jdou tady s námi. To kamikaze, co? Ti boti jdou tedy s hrninou. Tak pojďte. No už je bouchu, jak nevydrželi zase tak dlouho. Tak dlouho nevydrželi. Takže to přistává, už je po nich. Co je s Hillbotem? Hillbot nevydržel, no to no, už je po Hillbotovi. Hillbot se vypařil. Máme dohromady znova, tak. A asi by to chtělo... Fakt by to chtělo tady jednu věc, že... Jsi šutí roboty, tak a... Už je v klítku, no dobrý. Tak. A... Jde to vybouchnout. No, tak už je po jiných, tak. Výborné, fakt skvělé. Oh yeah, nějaké příšerné ničení, opět. Minoboti nástup. Minoboti zničně příšerný. No jo, jsi nějakou trná příšerná. Jako trná příšerná, jako trná příšerná, jako trná příšerná. Slagule. Si právě dostal gulovám. No. Víte to, snagule, jsem už mají prackou a rostlou, jak chceš. Stay ranger. Hej, ty do toho, aby příšer jako ty odstraňoval. A... To je bohužel menší problém, snagule. Budeš vyřízen, co by dup. A... Faktory jdu. Senhle pak mají hrně, tak. Já bych jdu správně, no. To jsem rád tedy, že jdu správně, to je dobré. A. Šírka je nějaká malá rostumá, že Slagul si tady dělal doupě, nebo co? On tady ty fialovo zeleno svítivé rostliny asi pěstoval, možná nějakou podobnou formou života byl i Slagul, a tak už doformoval. Žádná forma života už není, Slagul už je vyřízen. Nether tráva, no. Víte, že Blood Monkey, ale se nějaká opice. Krá opice. No a jsem si chtěl to kouzlíčko opice, ježišmarja. Co jsem tady dát? Jsem ten výbuch, tak ty roboty dám tady, no výborně. Nádhera. Tak. A teď mi stačí už jenom doplňovat manu a druhým tlačítkem už jenom se si mám právě tedy minoboty. Takže prvním tlačítkem posílám minoboty a tím levím speciální útok na manu, který je toto kanonu, když ho používá právě inženýr. No. Minoboty na ně. Mám tady to kosení, co? To je úplně samo. Ničině přátel, který má být, nádhera. No, vybouchl, konec, vše
úplně dobrý. Tak vezmeme trošku minobotu sebou, tak je hned hrají cíl. Minoboti je úžasný. Zapřák teda pěkně, zapřák pěkně, zapřák pěkně. To konec příšer, takhle tady těch slagů zda už nějak moc. Dobře, já jsem nechtěl střílet, chtěl jsem sebrat právě tu věc. Tady jsme se tam leželi, já nestřílet jenom, ale nějaký nový kanon. Nějaký nový kanon, zamíkající, jsem rád, hodně bude mít lepší kanon, Zase nějaký užitečnější, účinnější, lepší. To bude naprosto vynikající, Kanony. Ale jak se řeknu opraví, co chtějí přijít, no, tady další. Poslali jsem dokonce nějakého malého otravného casy, to jsem mají nepřišetl, co jako mělo být na nějakou modru malou příšerku. Je. Dobrý, ale nějaký ten quest, to se sem potom vrátím, nejdříve za tu hvězdičku. Tak a co tedy bylo, to je tedy, že ten kanon se dá používat, on potřebuje Strange 56, no, tak dobrý, tak ještě potřebuje hrdinovi zvýšit Strange, takže čím by to tak šlo. Pěkné brnění, to mu tam dá, tím se to. A tak má Strange 57. Výborně, takže kanon už může používat. Tak dej mi kanon. A který to je? Tady ten. Tak tady to tisku je, tak. A teďkon pel a jdeme naházet věci, které jsou zbytečné pro hrdinu, tak co tady vypadlo? Má akorát tu Strange 4. Kanon tam je potřebný a pryč, no. Teď ty věci tedy vyházím, tady dám chytový, zbížence, a to se mě postará hezky. Meš, nějaký pásek. Tak rukavice, tady vypadá štít, takový hrdina nepotřebuje tady vůbec, má kanon. A když identifikuju tady nějakou tu věc, tak jako jak může tady dochránit toho hrdinu více, víte. To je v pohodě, jako, že to je asi nějaké okouzlé, ale tak více nejde o to, že ta zbroj, kterou má ty hry a nasazím jenom teď, tak to tady vypadá jako lépe jako chránič, ale asi Dexterity Vitality, tak tady zatím nechám a tady to taky. Začínám vypadat jako chodující skladiště, já vím, ale to tady potom právě zase se nemůže používat nějaké nárameníky, zase nemůže používat. A tam pryč tyhle ty jsou nějaké úplně divné. Porad nějak hrdina nechce nosit. Tak. No, to jsem chtěl, tak. Možná pryč, jako si něco kápy. Tady to zbroj. No. Brýní, které má nasazené, to přidává právě k té Strange k síle, takže to je spíš důležitější pro Ryu. A tak teď to by nemuselo být špatné, ale přidávalo. No, to není moc lepší, musíme víc ty být seriála. Tak, ale ve srdce je tady za kanon. Ten zelený dokonce. A to je to možná jedno, dobrý. Nechám ten stávající, tak. A rukovice, skovice mi třeba na pryč sekiru. A pak tady meč. Pojď, to se dá pryč, když ne.
Hordě vůbec nepoužívá. A meč jakýsi, no, to je v podstatě úplně no, k ničemu to. A pak... Ty embry jsou tady vynikající. Ty embry strašně líbí, ale... Fakt, když jsi chtěl nějakou přijat tady do tohle kanonu, tak tam nějakou tady dám. Ono až bude pak zničen, tak to bude více jméno, ale... Jaký tam tak rád? Má na sto nohy, tak třeba že krade manu, elektrik na mač, jedna tu all armor, minus tu all armor per hit, tak co tam dám tady, co je za embru, to je úžasná, Iron Ember Chip, takže Iron Ember Chip, to tady dělá to, že těm nepřátelům odebírá armor, jasně. Dobře, to by mohlo být dobré. A pak bude ještě nějaká klazení. A víc ten kanon, to už vidím, jak zase naběhám za trpaslíkama, celý ho zničím, jenom abych získal embru tady. To znamená, že na zásah jim to strhne 15 bodů armoru, takže tedy díky tomu armoru se potom ten damage této zbraně vůči těm nepřátelům, kterým je tedy strhná ta ochrana, tak se účinek toho kanonu zvyšuje, protože on je v něm v podstatě ten pancéř zničí, roztříjí, oni se pak nemají čím bránit a ničím jakékoliv brnění. A... Dobře, takže... to pošlu tady mazlíčka... To je nastavené na pořád, že to má kupovat. To bych chtěl tady... Ne, dejte. Samozřejmě. Navíc hrdina nepotřebuje doplňovat naraz tolik zdraví. Mu stačí bohatě tohle. A tak jsem koupil aspoň dobře, ale... To je úplně strašně moc toho života, to vůbec hrdina nepotřebuje, ale tady černá výčka, to je spíš lepší. A koupu jak moc. Ale to už je jedno, tak. Sněženka blíží do města, co je žádná, že tam bude moc tady. Bude něco tady. Jdeme se zase nále, budeme se pokračovat. Tak jdeme tady za hvězdičkou, tam zatím sám s hrdinou, hrdina Rager, tam ten je, a jakási pat. Tak, hrdiče. No a co bude nějaké, to moje modré růže, Dobrý. Když jsme to přišel, tady si přečíst, to má tady nějakou otrát. Tak. Fakt, to je tady... To je tady. Jasně, to je ta hvězdička. Dobrý. To tam, tak hezky. Že nachcípá, tak, jdu správně, no do toho portálu, jasně. A pak tam tu nějakou tu další část, jak tam má nějaká cesta dolů, tak tykom zatím vynechám, budu zatím v koně. Zatím nechám být a... Tak, ta vzdíčka tady ukazuje sama, takže správně je to tady. No dobré, tak to splní ten úkol aspoň. Hezky. Pokračujeme, nádhera. Tak, tady tu ne. Vidíte tu mapu, mají tudy, tak jdeme tam. Sněženku už přijď. Sněženka přijde každou chvíli, nějak.
A to je ta hvězdička právě, jak tam byl ten úkol, ten jiný, tak v pohodě, tak už ho chápu. Cesta nás teďkom vede hlouběji do podzemí. Někde se vrátila z města, to je dobré. A příšerej, v té cestě. No, tak jsem aspoň zničil tady, to je dobré. Tak. No, co teď? Teď už jenom najít tady z této části ten hlavní úkol. To je sněženka otrávená, myslím, že to nějaký nepřítel. Sněženko, musíš otrávená. Oni bez tak nic není tady. A tak, jdeme, už je nahoru, tak. Ve sněžičku. No, fajn. Nějaký nechutný. No dobrý, jak fajn, já jsem ničení nepřátel. Třeba to minulý někde použijí, kde se nás nepřátel, kde se nás nepřátel. No tam, ne, tam ne. Tady je přítel, šup mini, naskakejte tam. Ne, možná by to chtělo Hilbota. Hibota. No, hibota, tak. Hibota, no, ještě hibot. Je to zničený, zpravný. Nevím, co to je, co to bylo. Jsem nedal nějaký čísla. Tak. To nový bude možná třeba používat nějakého dalšího miniona na stálo. Nějakého mechanického. Tak. Kdo může používat teď tu veš od levelu 21? Aha. A teď to jsou pak tři další kouzla na kanon. Teď jde. No a pak můžu používat tady, to bylo 42 sledgebot, ale to bude mít už tady ty příšerky, takže to bude fajn. A je to tady tedy, takže jasně, je to tak, že když budu chtít přijat tady tu helikoptéru, tak on k tomu nepotřebuje žádné ty předchozí kouzla. A tam tu helikoptéru potom tedy přidám. Stejně tak, jestli jsou tady ještě někde na ty další miliony, kdyby tady byly, tak to bych tam dal také, ale ta helikoptéra je tady tak schovaná, takže pak od levelu 42 tam dám hrdinový, i tady křižbotový, no to bude nádherná armáda, takže vydáme se tedy teď koncesionále, přijám k těm jinám aspoň, a komory, tak. Tak v pohodě. Pokračujeme zase, vážení vánci. Zase jdeme dál. Tak, minoboty nalazíme hezky, no, tak to je nádhera, A, to byla bomba.
To je tady. Minoboty, minoboty. Já jdu paint manu a minoboty. Mášu. Co to bylo? Nějaká legendární věc. A tady jaká Mysterious Pen. Co je nějaké skvělé kaloty. No, konečně něco poráného, konečně něco poráného. A to je 8% bonten stav na mač, to je pro mága tedy bonus. A jinak je to focus atribut bonus, tak to je dobré. A tak jo, takhle tam nasadím. Bude dobré, už já to nemůže používat, to nemůže používat, to znamená, že co náže. Že tedy bude zvýšit fokus, anebo level, a navíc tady čtu, že to je jenom pro Bombermága. Tak nic, to je jenom pro Bombermága. Tak, to se nejde, že to je jenom pro Bombermága. Tak, jak si to nechce. Nemůže používat jinak, skoro. Tak a pokračujeme hezky. Tak, dva bomba. A nevidí si příšery, aby příšery. Příšery je hrozně otravné. Tak. To je tedy jak mají být. Všáte bytě, tady už více přísně, jo. Už máte těžší poruchy, to. Ty porušení přáte, vidím. Jak asi jedli embryo nebo co, dělali nějaké experimenty. Možná si ji nějak nechtěji ozářili, no, ta embra je to snad něco podobného jako radiace nebo co. Ale... Krutý embry. Pání elektrárny do světa. Ale jsou na spane tady těch kotlíků a z těch pomalu sálají, Drej. Trošku minobotu, tak minoboty. A tak, to už jsem měli. To je tady jako pěkná, ne? Tady je nějaký pěkný objekt. No, tak nevím, co je to tady zrovna, ale je to tady velice zajímavé, krásně barevné. No, jsou to vlastně trošku tmavší barvy, tak aspoň tady hezky svítí nějaký kamínek, krásný. Pokračujeme dále, jdeme se zabít nepřátelé. Přijde nepřátelé. Přijde na trojku. No. Jsem podařil se brát. Vidět, že nepřátelé se stále množí, ale jednou se domnoží. Množí se a jednou se domnoží. Tak. Tady je nějaká cestena. To je hezké. Můžeme se pokračovat. Nemůžu si dát víc, no. Pak těžké. Takže ničem. Tady ten mikrofon opravdu nějak divně vytáhnu. No, dobrý, už to v pohodě. Ještě mi jde zvuk.
Tak. Jak to, že mi tady tyko nejde zvuk? Tak. Takže vážení diváci, to je konec tohoto videa. Jak si jsem nenahrál tedy úplně všechno, a ono to tak nějak vyšlo. Počítač mi to přestal nahrávat, protože jsem zapomněl hard disk. A tak tedy, tak se s vámi loučím, jo, a ještě tohle. Jak mi tam přestal fungovat zvuk, to bylo možná také tu paměť počítače. Takže tedy v podstatě to je konec teďko teď toho dílu, který jsem pro vás natočil. A tak tedy, pokud se vám toto video líbí, nebo bude líbit, tak dávejte komentáře, lajky, odběry. U mě je režerm, takže vážení diváci, tedy děkuji. Já se Sněžinkou a s postavou režerm se s vámi loučíme, tak se mějte. Ahoj.